Kreide und Rübenmehl drin. Navštívte jediné opravdové kasíno s živou hrou. U nás v kasínu Kartáč vyplácíme jakoukoliv výhru. U nás v kasínu Kartáč se na vyplacení výhry nečeká. U nás nejste v nějaké herně. U nás jste v kasínu. U nás v kasínu Kartáč je na vyplacení vaší výhry vždy dost peněz. Hrajte tam, kde vám výhru vyplatí okamžitě. Ne až druhý den jako v hernách. A znásobte vaši výhru ještě týžden. Kasíno Kartáč. Opravdové kasino. Evelyn Fashion Store vám přináší Zaru, Bershku, Stradivarius a další značky za skvělé ceny. Kde? Na Výškovické ulici v Ostravě v obchodním domě Kotva. Více na evelyn.cz.